Ahoj Viktoriáni, vítejte u sledování 17. dílu videomagazínu Red and Blue na YouTube kanálu Victoria TV. Na co se dneska můžete těšit, když to řeknu v kostce? Chybět samozřejmě nebude výsledkový servis mládeže a žen. Ohlédneme se za fotosoutěží Valíme na Vídeň a vyspovídáme hlavního trenéra Viktorky Karla Krejčího. Karle, ahoj, jak se máš? Ahoj, mám se dobře, i když teď ten minulý týden jsme neudělali fanouškům Viktorky příliš radosti, protože jsme nezvládli dva důležitý zápasy, ale porážky prostě k životu a nejen sportovnímu patří a já věřím tomu, že pak si člověk váží daleko těch příjemnějších chvíl a věřím tomu, že se z těch porážek ponaučíme a budeme dělat našim fanouškům víc radosti. Výborně, já tě poprosím o krátký zhodnocení těch posledních zápasů, opravdu jenom krátce. Doma Zlín, Synotliga. Tak mě Zlín překvapil, nejenom v tom zápase, ale myslím si, že je nejpříjemnějším překvapením asi celého dosavadního průběhu ligy. Myslím si, že to ukázal i tady, že hrál s náma jako otevřenou partii a musím říct, že nám určitě dělal starosti a samozřejmě přesto, že jsme poločas vedli 2-0, tak to nezabalil. Po přestávce to utkání hodně dramatizoval, ale naštěstí jsme vlastně našli rychlou odpověď, že jsme si trestným kopem pomohli a pak jsme vlastně ten závěr už tak nějak takticky zvládli, ale nebylo to vůbec jednoduché utkání. Vlastně potom teda Evropská liga, Rapid, Vídeň? No tak Rapid, samozřejmě to zklamání tam je, věděli jsme, že je to důležité utkání pro obě dvě mužstva, že my jsme tam chtěli určitě zabudovat a mít, aby jsme měli šanci i do těch závěrečných kol se prát o postup do jarní fáze. Myslím si, že nám vyšel vstup do toho utkání, ale bohužel ten gól nám paradoxně ublížil a pak nás soupeř, se dá říct, 25 minut přehrával a zaslouženě vyrovnal. Přesto si myslím, že ještě do půle jsme ten výsledek mohli zvrátit na svoji stranu, ale bohužel Michal Ďuriš šanci neproměnil. A pak bych řekl, že po přestávce jsme se trošku zlepšili, možná i příchodem Dana Koláře a Milana Petrželi, který tu hru oživili, ale dostávali jsme prostě strašně laciný branky, takový hloupý góly. No a pak už jsme jenom tak zase tím gólem Páti Hrušovský jsme se do toho utkání zpátky vrátili, ale domácí si to už závěr pohlídali a bohužel ten výsledek jsme nezvládli, nebo ten zápas jsme výsledkově nezvládli, takže že určitě je potřeba se daleko líp připravit na tu odvetu a pořád ještě nějaká šance prostě na postup je, tak musíme prostě v tom domácím zápase s Rapidem zvětšit a pokud by se nám podařilo doma Rapid porazit, tak si myslím, že zase trošku ty procenta na postup zrostou ale určitě to už asi nebudeme mít úplně ve svých rukou. Je fakt, že Rapid teď má před sebou zápas u nás a pak jede do Španělska na Villarreal, že jo? Poslední teď odehraný zápas teda Brno, venku, hrozně šancí plno střel nad a vedle. To z toho jsem asi nejvíc zklamaný, samozřejmě ten Rapid mě mrzí taky, ale jsme dělali zase, myslím si, že klub nám vytvořil výborné podmínky, že jsme nemuseli cestovat zpátky do Plzně a měli jsme nějaký mini soustředění na Moravě, aby jsme se na to utkání co nejlíp připravili. Myslím si, že jsme i před zápasem na kluky působili tak, že nás nečeká nic jednoduchého, že je potřeba napravit trošku takový ten dojem z té Vídně a z toho utkání jsem zklamaný, protože jsme ho nezvládli jak herně, tak ani výsledkově, že prostě jsme zbytečně pustili domácí prostě do vedení a zase prostě až posledních těch 30 minut bylo podle mých nějakých představ a bohužel jsme v těch situacích, co jsme se vypracovali, tak jsme prostě byli nepřesní, netrefovali jsme bránu a tam je to dělalo takový dojem, že kdybychom hráli do rána, tak ani ten gól prostě nedáme. Takový ten zápas. Jo, takže říkám, ty míče se odrážely k soupeři, prostě neměli jsme takový to sportovní štěstí, který jsme asi prostě urazili v té první půli, kdy ten přístup dobrý nebyl.
Karel Krejčí zůstává hostem Red and Blue. My se ještě vrátíme do Vídně, protože tam za Viktoriány vyrazilo skoro 3000 fanoušků a právě pro ně jsme připravili fotosoutěž Valíme na Vídeň. Porotci této soutěže jsou Patrik Hrošovský a Honza Kovařík, kterým já právě teď předávám slovo. Ahoj Viktoriáni, děkujeme vám za slání všech fotek do soutěže Valíme na Vídeň. Přišlo jich skoro stovka, bude to hrozně těžký vybrat tři nejlepší, ale nějak se s tím poperem a vy se zatím podívejte, jak vypadal váš vjezd do Vídně. Bolo ťažké vybrať tri fotky z tých mnohých, čo sme dostali, ale nakoniec sme niečo vybrali. Ukážeme vám tie tri najlepšie. Vybrali sme tieto. Dúfam, že vám to spraví radosť. Toto je tretie miesto, ktoré sme vybrali. Druhé miesto je, sú fanúšikovia, ktorí nás zastihli niekde na ceste, asi na tréning alebo na zápas. A posledná je, myslím, z viedenského prátru, tak si užívali aj deň vo Viedni a potom zápasy asi moc neužili, keďže sme ho nevyhrali. Stále sledujete 17. díl Red and Blue, hostem je Karel Krejčí. Karle, ještě k Rapidu Vídeň, co říkáš na to, že tam bylo skoro 3000 fanoušků? Tak já, co se týče našich fanoušků, tak já budu znova se opakovat. My máme podle mě nejlepší fanoušky v lize, to dokazovali v těch předešlých letech a sám osobně pamatuju ty výjezdy různých Champions League a Evropská liga. Teď to dokázal opět ve Vídni, prostě já kolikrát mám až husí kůži, když vidím, kolik fanoušků za náma cestuje prostě na ty venkovní zápasy a jenom mě mrzí, že jsme prostě neudělali víc radosti, protože si myslím, že by si to zasloužili, jako výborně nás tam podporovali a věřím, že prostě to napravíme v těch příštích zápasech. Z minulosti pojďme do budoucnosti, před námi Sparta, jaký to bude zápas podle tebe? No tak ty zápasy se Spartou v posledních letech určitě jsou, bych řekl, vyhrocený, protože se jedná o dva asi nejúspěšnější kluby teď posledních sezon, takže myslím si, že to vyšperkou ještě určitě novináři, že o tom budou podle mě celý týden psát, takže já si myslím, že narazí na sebe dvě vyspělé mužstva, které každoročně hrajou o titul, takže já určitě očekávám dobré utkání a věřím, že napravíme takový dojem z těch posledních zápasů. Příprava na takovýhle zápas probíhá jako na každý jiný, nebo je tam přeci jenom něco trošku jinak? Tak ta příprava bude podobná jak na jiný zápas. Samozřejmě hrajeme v neděli, takže máme vlastně dostatek času a prostoru tréninku prostě pracovat na různých nácvicích na soupeře, takže myslím si, že i ty hráči se prostě dobře znají, jak z ligových trávníků, tak i z reprezentace, že ví, že narazí na kvalitu, takže je potřeba určitě hráčům Sparty nedat prostor. Myslím si, že teď prožívají oproti nám trošku lepší období, že ty zápasy zvládají výsledkově a i herně šly nahoru, že jim určitě pomohl i ten zápas na Šalke, kdy to prostě výsledkově i herně zvládli a od té doby prostě šlapou a tak já věřím, že my budeme mít před vyprodanou Dusan Arenou motivaci prostě dohnat ztrátu Sparty v ligové tabulce a napravit takový ten dojem z těch posledních zápasů. Karel Krejčí stále zůstává hostem Red and Blue. My se teď můžeme podívat na výsledkový servis mládeže a žen.
Teprve třetí výhru v sezóně si připsali dorostenci do 19 let. V tomto utkání porazili na domácím hřišti Olomouc 2-1, když obě branky Viktorie vstřelil Matějka. Naposledy 19 prohrála v Ostravě 3-1. Dvakrát v řadě v posledních zápasech vyhrál žákovský výběr Under 14. Na dobrý výkon v souboji s Mostem navázal výběr trenéra Havránka také v utkání se Spartou, kterou porazil 1-0. Z ženských výběrů se z výhry radovaly pouze mladší žákyně, které porazily Hradec Králové 6-0. Výsledkový servis Mládeže a žen za námi. Karel Krejčí je stále tady u nás ve studiu. Karle, něco málo k tobě. Ty v Plzni, už je to nějaký pátek, tak když se ohlídneš, jsi spokojený? Tak já v Plzni jsem spokojený, já v Plzni mám srdeční vztah, samozřejmě se považuji pomalu za odchovance, že jsem tady, se dá říct, skoro 8,5 roku hrál, od žáků přes dorost až v kategorii mužů, 4 roky vlastně, pak jsme s rodinou odešli do Zlína a pak jsme vlastně putovali po celé republice, takže Kočovník. Nakonec jsem se asi po 14 letech vrátil zpátky do Plzně, tenkrát jak v roli šeftrenéra mládeže. Jo, vlastně zažil jsem asi po 57 letech titul s 19. Jo, vlastně jsem naskočil chvilku jako hlavní trenér do ligy, jo, pak vlastně já nevím, jsem prošel Bčkem v třetí lize a vlastně potom 5,5 roku spolupráce s Pavlem Vrbou u Ačka jako asistent, takže já jsem strašně rád, že jsem byl v Plzni v takové té době, kdy se ta Plzeň přeměnila ve špičkový ligový klub a zažil jsem takovou tu obrovskou přeměnu, jo, když spolu nějakého průměrného klubu se stal špičkový a uznávaný klub nejenom v republice, ale i v Evropě, takže jsem za tuhle tu šanci a tuhle tu dobu prostě strašně rád a pak samozřejmě jsem odešel s Pavlem k nároďáku, takže teď jsem se asi po roce a půl vrátil zpátky do Plzně a jsem prostě samozřejmě za tu nabídku strašně rád a říkám pro Plzeň, já jsem schopný pracovat asi 4 hodin a samozřejmě by člověk rád zažíval ty příjemnější chvíle, ale prostě bohužel v té trenéřině to není jenom o vítězstvích, ale samozřejmě přijdou i sem tam nějaké porážky a já bych si hrozně přál, abych byl co nejméně a aby jsme tady zažívali spíš ty příjemnější chvíle, protože určitě si to nejenom fanoušci, ale určitě všichni lidi, kteří tady v klubu pracují a i hráči zaslouží a já věřím tomu, že to zase nasměrujeme na tu správnou. Říkal jsi, že jsi připravený pracovat pro Viktorku 24 hodin, ale přeci jenom nějaký volno máš už, jo? Něco si najdeš? Co děláš, když máš volno? No tak, když mám trošku volná, tak samozřejmě se rád vracím domů, protože pro mě je rodina na prvním místě. Já jsem takový rodinný typ, takže samozřejmě to pak vynahrazuju jak manželce, tak dětem. Jo, máme i psa, Yorkshire, taky 8 let, takže to je že taky člen rodiny. Takže samozřejmě se snažím komunikovat s rodičema, se ségrou, takže samozřejmě ty vidím tak jednou za půl roku, takže tam ten čas na ty návštěvy není, ale prostě ta rodina mi asi dobíjí nejvíc. Jako, takže když ten čas je, tak se snažím prostě spíš relaxovat doma, nikam mi to ani netáhne, takže toho času teď bohužel moc nemám, protože samozřejmě krom Vektorky ještě pracuji pro nároďák, takže se nenudím, to je pravda, ale kolikrát jsem tak vyčerpaný, že samozřejmě potom je spíš dobí, když se vyhrává, jo. Tak tu energii dostávám rychleji, samozřejmě když se sem tam prohraje, tak je člověk unavenější víc než kdykoliv jindy, takže já bych si hrozně přál, aby mi spíš mužstvo dělalo radost, abych ty energie měl pořád dost a dost. Tak doufáme, že takhle hráči budou dělat radost nám všem. Karle, blížíme se k závěru, mám připravený kvíz, který dávám všem hráčům, tak ho vyzkoušíme i na tobě, odpovídej, prosím tě, první, co tě napadne, jo? Červená nebo modrá? Červeno-modrá. Výborně. Titul nebo trenér roku? Titul. Jaký je pro tebe nejkrásnější místo v Plzni? Truncovy sady. Jaký je pro tebe nejoblíbenější tým na světě? Nejoblíbenější tým? Viktorka Plzeň. Hezky. Kdo je podle tebe pan fotbalista? Tak mohl jsem to zažít na vlastní kůži, Messi.
A třeba, kdo je podle tebe pan trenér? Pavel Vrba. 10 nebo 12? 12. Umíš zpívat? No, zpívat moc neumím. Když jedu sám v autě a teď cestu poměrně dost, tak si v autě zaspívám, když nějakou písničku z rádia, když ji znám, ale jako na veřejnosti moc se nezapojuju. A když už zpíváš v autě, tak nějaký český nebo třeba si? No, spíš český. Výborně, to bych chtěl slyšet. A poslední, máš 5 slov a popiš Pavla Horváta, tvého asistenta. Výborný hráč, osobnost, showman, legenda. Krásný. Karel Krejčí, hostem 17. dílu videomagazínu Red and Blue. Karle, já ti hrozně moc děkuju, že jsi přišel. Na vás se těšíme, ať už u dalšího dílu Red and Blue, anebo přímo v neděli při zápase se Spartou. Viktoriáni, mějte se hezky. Ahoj. Ahoj. Zdravím všechny Viktoriány a zachovejte nám přízeň. Přesně tak. Ahoj.